Čau, já jsem Máša. A já jsem Vicky. Všechno o mém kanálu budete mít napsaný v popisku. Jdeme dál. Takže dneska to je takový jemný, dobrý animace, který se jmenuje Pivot. No, zní to jako pivo. Pivot Animator. A stáhnete si to na pivotanimator.com. Takže teďka si vysvětlíme, co znamená tady to v rohu. Tady to znamená, to nevím. Tady, No to je jedno, řekni. nevím na co to je. Tady je zahrát to, když něco natačíte, tak dá zahrát si to. Řekni tady, že tady se ukáž myši, že tady. Tady se budou ukazovat různý snímky, pak dáte tady to, ale se snímky budou tak jet. Tady stop. Tady stop a tady to je opakovat, že se to bude pořád opakovat. Dojde to na konec a opakujete. Klikni na pozadí. Pozadí to mi nejde, nevím proč, asi nemám žádný stáhnutý. Pak klikni tady přidat figuru. Tady přidat figuru, to, Udělej jich tam třeba několik. že takhle, vidíte jen jednu, udělám tady to a mám tady dvě. A udělej jich několik. A teď je tady. Takže jsme jich. Udělali celý klon. Cejkon Gangster. A tady to je PewDiePie. To je PewDiePieův tým. PewDiePie je totiž nejlepší. To, kolik jich je? PewDiePie má úplně celý gang. Takže tady to je PewDiePie. Teďka budeme PewDiePie trošku upravovat tady v tomhle. Takže křížek znamená co? Křížek, že něco Tak vymažeš. to zkusíme vymazat PewDiePie. PewDiePie! Takže vytvoříme novýho. Tak, A dáme tady. tady to je, že si tady můžete vytvořit Tak to ukáž různýho. všechno vymažet. Pak uděláme tady to. A udělej se nějakému. A uděláme nějakýho mutanta, takže uděláme tady to. Tak. Takže máme vytvořenou příšeru, stačí pak. Takže máme tady vytvořenou příšeru a musíme asi udělat, že tady to nějak No, nový. nový. Figura není ukončena. Jste si jistí? Dej ano. Asi jsme to vyvázali. Řekni, že Počkejte. je to jedno. Takže pokračujeme. Takže další věc jsou nějaký zelený, nevím co. Šipky. Takže uděláme tady to. A jo, to znamená, že všechno se vrátí na svoje místo, jak to bylo. Tady to znamená, to každý ví. Já takhle udělám třeba, že má ruce tady. Vemu ho, udělám tady to, on se otočí. Breakdance. Řekni, že když zmáčkneš space, Když zmáčkneš space, tak se ti tam vytvoří obrázek. tady nahoře. Teďka udělej jak takhle se hýba. A to. Takže já udělám třeba, že udělá krok. A tady. Ne, tady udělej. A pak je jako se hýba. Že se hýba a tady přitom to budeš to. Takže uděláme PewDiePie, jak dělá Michael Jacksona. Ej, teď A teďka jenom budeš hýbat tady. Udělej tady fotku. A teďka jakože se bude jenom hýbat. ej. A A zní, můžete to dělat pořád dokola. Tak to stačí. takže Takže další funkce. je nějaký okýnko a to nevím, co znamená, ne, Zkus další okénko. další okýnko, nevím. A tady to už je zajímavá část. Tady si vyberete barvy, třeba chceme. Změníme PewDiePie. Dej křížek a klikni na PewDiePie. PewDiePie bude, počkej, Červený. PewDiePie je asi Ne, červený. růžová. Ne, červená. Růžová. A máme PewDiePie jako, Udělej všechny růžový tyhle. a jeho gang uděláme růžovej. Teďka toto, stopni. Takže tady máme celý PewDiePie gang. A budeme teďka jako mačkat spacey a pořád otáčet. Ej, jdeme dance. Ne, musíš všechny. Takže uděláme tady to. A jdem na to. PewDiePie. Pak vám to na konci ukážeme.
Oh, look at my dance, swap. Tak, ukážeme další funkci. Další funkce znamená tady to, a to znamená, že je klonujeme. Udělej si někoho. Uklonuj další a pak udělej tanec. 2 PewDiePieové, to A se teďka dá. udělej tanec. Pojď. Všechny tady orazítkujeme, uděláme PewDiePie tanec. Takže na to, yeah. Ještě tam si dám a teďka tam si dej další lidi. Takže dáme zase kopírovat. Ale nech to takhle je to krutý. Ty teček, to je. A jdeme teďka úplně dance, ukama dance. Oh yeah, PewDiePie gang. Tak jo, a Dáme další funkci, ta nejde zmáčknout. ta nejde A zmáčknout. teďka řekni, co je tohle. Počkejte. Řekni, co je tohle. Jo, dej to úplně pryč, dej to úplně dolů, dej to úplně dolů. Ne tohle. Já tady můžu zmenšit. Anebo zvětšit. Dej na největší. PewDiePie gang. Ale je to přehnaný. Uděláme jim normální podobu. A teďka, tady, to udělej, Ano. tady to zmačkni. A Dej to tady úplně dolů. A úplně. teďka udělej obrázek. Udělej obrázek? Ne, no, udělej obrázek, už to udělal? Jo. Udělej. A teďka to udělej zas nahoru. A teďka to udělej zas nahoru, a jakože takový disco. Teďka to stupni. Takže my byste měli video a teďka vám ukážu, jak to vypadá. Takže tady na začátku PewDiePie dělá breakdance, pak další tuc. Hej, já. Tuc. A celý krán. A hej, tuc. A to by bylo v tady tomu videu zatím. Čus. A dávejte mi lajky, objevy a zatím. A koukejte se na můj